Čus, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to bude něco trošku jiného. Dáme si unboxing. Nebudu to dál prodlužovat, jdeme se na to podívat. Je to nová věc od Divinu. Konkrétně nová 6,5 deska. Je to 6,5 na 580 dílku. V podstatě něco, co jsem jezdil předtím, než jsem měl formulu a jsem na to hodně zvědavej. A jdeme si to otevřít. Takže máme tady pohled ze zhora. Hnedka na první pohled musím říct, že balení mysleli na každý detail. A vidíme tady Design It in Czech Republic by Martin Nogol. Deska teda, jak jsem říkal, 6,5, takže streetová deska. Konkrétně Divine Street Chaos Deck. Tak uvidíme, jestli to teda bude takový chaos. No nebudu to zdržovat, jdeme se na to podívat. Už to mám teda rozříznutý, protože jsem se na to musel podívat v práci. Jak říkám, čekal jsem na to skoro rok. Tak. I mě to občas dělá trošku problém. To otevřít. Tady máme ještě pojistku. Tak a takhle si to krásně otevřeme. A než se vrhneme na to nejdůležitější, tak tady mám ještě takový malý překvapení, což je novej Divine Fender. Za mě úžasná věc, fakt mi to chybělo, protože přece jenom ty plastové brzdy strašně pružej a několikrát se mi stalo teďka, že jsem si prostě zabrzdil zbytečně. Přitom tahle věc nás může všechny zachránit. Je kovovej, není to žádný plast. Nevím, z jakého to je materiálu, docela to pruží, ale nepruží to takovým způsobem, že byste měli šanci to poznat. Máme to teda na 2 šestkové šrouby, ze spoda jsou matičky. To je možná jediná nevýhoda, kterou na tom vidím, musíte s sebou nosit nejenom šestkový imbus, ale tohle bude pravděpodobně 10, možná by to mohli přibalovat do balení. Ale to je jen takový nápad Divine, jestli se na to dívá někdo z Divinu, tak určitě bych doporučil tohle nějak ještě vychytat líp, anebo k tomu dávat nějaký úplně jednorázový klíč. Dáme si stranou Fender, vyndáme si desku, dáme si stranou krabici. Pozor, součástí balení šestkový imbus. A tady to máme. Plastová brzda, osička, myslím si, že 130 tam vlezou, ale pozor, ta deska je flat. Jediný co, a to jsem, už když jsem se na to díval v práci, tak musím vytknout trošičku. Chápu, že to asi bylo levnější na výrobu, ale je to věc prostě, která úplně bije do očí. Tenhle svár. To je prostě něco, co asi budu muset nějak dát pryč. Bylo by to lepší vyhlazený. Jdeme si ji nasadit na koloběžku. Dejte mi vědět do komentářů na první pohled, jak se vám deska líbí. Těším se na to, hrozně se na to těším. Díky Divinu, že mě tuhle desku poslali a jdeme si to nasadit a uvidíme, jak to celý bude vypadat. Searching for your spot, girl, I feel it, yeah, girl, I feel it, yeah. Oh, you think you got your groove, or you want someone like you? Tell me if you still love me. It's 5 AM and I'm drunk right now. Tell me, can we still fuck? 101, I'm in the zone right now. Tell me, am I still? Telling you just how I feel right now. You say it's just the drugs, and I know, I know, I know, I know, I know, I know, I know. Za mě dost dobrý. Jediný co? Tak ta deska je docela těžká, takže budeme muset asi řezat. Ne, necháme to a uvidíme. Work from the A on the PM. These niggas broke, I can't beat them. Don't fuck with broke bitches, y'all niggas can keep them. These bitches leaving, our shit, I'ma see them. I got some offers, they peeing they feelings, and I got bad bitches, I'm sending they DM. I got this stick on me, stick on me, stick on me. Can't many bitch with a motherfucking tree limb. Yeah, I'm ready for whatever, whoever wanted, I know how to treat them. I don't like leeches, they leech and delete them. They gon' need me before I ever need them. Switch the location, these niggas can't reach me.
them. I don't play games, but I know how to beat them. People like Bougie, I know how to read them. Niggas gon' do anything for a bank, bro. Should be chasing the end of the rainbow. These bitches know Ken and money got big red. These bitches know I got just like a mango. Bitch look at me and she know that I'm worse. Some holidays water on me, need a raincoat. Holidays water on me, need a raincoat. Now that was dancing, but not from the same low. Now you can't get nothing from it but deep beats. See your pockets don't care if you deep beats. Give me some pussy, then give me some decent. Gotta get back to my bread and my biscuit. Baby, they tell you this how I got rich, bitch. My niggas I grew up with, I got rich. Everybody we fuck on them niggas, they keep it real. Young nigga humble as fuck and he lethal. Pull out the chopper will eat ya. Fresh to the Easter, smoking on Easter. Yellow everything, yeah, this shit for my people. Still getting shit, had to give him a sequel. Used to ride around with my cousin Enrico. No matter what, had to give me some pieces. Nigga, I mean dope. Yeah, I'm with the shit on the flow. I done turned grams into bows. I done turned bows into shows. Ain't shit changed, I'm still on the road. I'm getting paid, get your ass on. If you play, send your ass home. I turn dirt into diamonds. I turn baby mamas to hoes. Hold up, let me switch my flow. Just last week had to switch my Dám si kvapku a řeknu vám. Dost dobrý. Dost dobrý. Kdyby mě chtěli sponzorovat, jsem pro, s mojí závislostí na sladkém pití. Nicméně, jaká je teda ta nová streetová 6,5 deska? Je těžká, ale porovnávám to s formulou, kterou jsem měl předtím. Tahle deska 6,5 na 580 váží zhruba nějakých 2,2 kg, což je docela dost, ale na ty rozměry je to konkurenceschopný. Formula 7 na 595 vážila 2, ale stála dvojnásobek ceny. Takže určitě v té cenové kategorii si myslím, že to je velmi konkurenceschopný. Co se týká pak toho povrchu, myslel jsem si, že mě trošku bude vadit tady ten svar. Jak vidíte, ničemu to nevadí, reálně jsem na tom měl třeba jednou. Co se týká pak té plochy celkově, je super, jak je to celý hladký, dá se na tom fakt krásně udržet ty grindy, ty bora, fromborka a tak, a to nejsem nějaký extra streeter. Já jsem jezdil se 6, takže teď je to mnohem lepší pro mě, mám větší stabilitu. Ještě jednou díky moc Divinu, jinak teda deska je moc hezká. Líbí se mi ten krk, to spojení té Forge desky s tou streetovou. Fender je super, zatím jsem nenašel žádnou špatnou vlastnost toho Fenderu. Recenzi celý koloběžky vám dávat nebudu, protože to bude v dalším videu. Každopádně drop test na streetovou koloběžku super. Celková koloběžka mám teď neřeknu, kolik váží, ale předtím měla 4,1. S touhle deskou si myslím, že bude mít zhruba nějakých 4,5 kg, což pořád není tak strašný, když máme potaz, že je to fakt obrovská koloběžka, 120 kolečka, 6,5 deska na 580. Máme tady Tošta, který se stydí trošku na kameře, ale je to můj kámoš, kterým jsem tady jezdil. Teď už teda nejezdí, ale Tošto, co říkáš na tuhle desku? Ta deska? To je jako bombová, full space, ty vole. To je úplně top, šířka na 50, top, boro jak po másle, když se chceš něco naučit. Asi je to něco větší, není úplně pro začátečníci, ale úplně topovka. Ukáže nám nějaký triček na tom, já vím, že jsi teďka asi zhruba rok a půl nejezdil, ale víme, že jsi tady něco zkoušel, když jsem přišel, musel jsi si hnedka zkusit. Ukáž nám nějaký triček. Tak a tady vidíte, že prostě na té desce není absolutně problém cokoliv. Co se ti líbí nejvíc na té desce? Jako popravdě, teď když se na ní podíváš, prohlídneš si ji. Jako fakt design. Fender, když jsem jezdil, tak to jsem miloval. To je asi jeden z nejlepších, co jsem jako i tak viděl. A prostě hlavně jak je široká. 50 tam padají nejlíp. No jo, já věděl, že ti to nedá spát. Já to věděl. Já jsem musel. No a ještě nějaký parametry k té desce, co jsem neřekl. Ta deska má concave, malinkatej, takže krásně na tom drží nohy. Nose manuálky. Musím říct, že jsem fakt, sorry, říkám to už po několikátý, ale jsem fakt spokojený. Co se mi ještě hrozně líbí, ta deska má hrozně velký foot space. Když jsem tenkrát testoval Forge desku 580, tak měla stejný foot space jako Formula 595. A to si myslím, že je jako neskutečný. A tahle deska vlastně má brzdu, respektive Fender ještě o kousek dál, takže má o trochu ještě delší foot space, než měla ta Formula 595. Ještě se mi teda líbí ten detail, ale to se mi líbilo i u té Forge. Hrozně pěkný výřez. Můžete si tam dát nějakou samolepku. Já to mám čistý, tady mám teda nějakou voděrku na vidlici, ale já to mám čistý a hrozně se mi to líbí, jak to vypadá. To fakt pěkný. Mysleli na poslední detail. Ještě jednou díky moc Divinu, že jste mi tu desku poslali. Já ji budu ještě chvilku testovat, budu vám ve videích zhruba průběžně říkat, jak jsem s ní spokojený, co bych na tom ještě vylepšil, ale za mě je to asi hotový produkt za super peníze. Kupujte na skučop.cz, používejte kód
Vohlej. Pro 10% slevu VOHLEY, ne J, pozor, psalo mi pár lidí, že používám můj kód, ale psali tam Vohlej J. Máme tam teďka nějaký výprodej, určitě tam zavítejte a budu rád, když budete sledovat tenhle kanál, takže mi dejte like, subscribe. Děkuju Toštovi, že mě natočil tenhle konec videa, tý recenze vlastně, která má pokračování zhruba po 14 dnech, co jsem desku vybalil. Vidíme se u dalšího videa příští neděli, mějte se hezky a čus.